Finanční hojnost přirozeně proudí do mého života. Moje bohatství neustále roste a rozšiřuje se. Mám vše, co potřebuji, abych byl finančně úspěšný. Jsem vděčný za neustálý příliv finančních zdrojů. Každý den se stávám bohatším. Jsem otevřený novým příležitostem ke zvýšení mého bohatství. Finanční úspěch je mým přirozeným stavem. Moje myšlenky a činy vedou k finanční prosperitě. Uznávám a oceňuji své finanční úspěchy. Každým dnem se mé finanční znalosti a dovednosti zvyšují. Jsem vděčný za všechno bohatství, které je již ve mém životě. Jsem hoden hojnosti ve všech oblastech mého života. Peníze přicházejí ke mně z očekávaných i neočekávaných zdrojů. Můj příjem se neustále zvyšuje. Jsem nástrojem finanční prosperity. Má finanční situace je stále lepší a lepší. Jsem vděčný za neustálý růst mého bohatství. Peníze mi přinášejí svobodu, šťastný a plný život. Moje spoření rostou každým dnem. Dovoluji si žít v hojnosti. Mé finanční cíle jsou jasné a dosažitelné. Přitahuji bohatství všeho druhu. Věřím, že si zasloužím bohatství ve svém životě. Můj finanční tok je silný a neustálý. Jsem moudrým správcem svých financí. Má peněžní energie je pozitivní a silná. Mám schopnost tvořit bohatství v každé situaci. Přijímám hojnost bez viny nebo strachu. Můj peněžní tok je neustále v pohybu a roste. Finanční prosperita je mým přirozeným právem. Přijímám finanční zázraky. Zasloužím si nekonečnou hojnost. Jsem otevřený novým způsobům výdělku. Moje financování je v harmonii s vesmírnou hojností. Peníze jsou pro mě snadné a přirozené. Peníze pro mě pracují. Každým dnem jsem finančně nezávislejší. Jsem moudrý ve svých finančních rozhodnutích. Peníze mě radují a pomáhají mi sloužit jiným. Má bohatství je odrazem mého vnitřního bohatství. Finanční hojnost je mým osudem. Mé finanční zdroje se neustále rozšiřují. Jsem šťastný a vděčný za všechno bohatství ve svém životě. Jsem v souladu s energií peněz. Přijímám bohatství a hojnost do svého života. Jsem v pohodě s velkým množstvím peněz. Finanční úspěch je snadno dosažitelný pro mě. Má hodnota a schopnosti jsou neustále odměňovány finančně. Peníze proudí do mého života z různých zdrojů. Přitahuji finanční hojnost a prosperitu každým dnem.